Very nice. Well done. Opičky tam zatím ještě vraždí tygra za mnou. No jo, pojď, pojď. Nice. Tady ten už je rozporcovaný, ten nás nezajímá. A ještě ji zkusíme teda dát jednu ránu. Výborně! Zase vyčkáte na signál zvukový, jo? Stiskneme mezerník a pustíme mezerník. Ty bláho, na první pokus jsme zabili zelenou mambu. Jsme neskuteční zabijáci. Na tři rány. Jo, zase není těžký to hipopotamuse zabít. Nádhera. Tamhle je ta kulhava. Sakra, on utočí po nový. Je, dobrý, zabili jsme hyenu.
Nemůže mi zastrašit teda úplně. Taky zapíchnem. Tyjo, hned na první pokus jsme ji zabili, tak to koukám teda. Ten už má v sobě taky zapíchnuto pár klacků. Výborně. My se potřebujeme dostat k nějakému oštěpu. Dejme ho. Nice. White. White one. Myslím si, že asi ten černý nám dal víc zabrat, než ten bílej. Ale možná je to randomly, nevím.